Nazdar lidi, Jarka Broky. Krásnou příjemnou středu. Právě jsem se vrátila z práce z Linky 19. Hele, kameru jsem sebou neměla. Stejně bych nestihla nic natočit, ale o tom a o dalších věcech. Například, proč si nechci nechat od cizích lidí zpracovávat videa, se dozvíte v dnešním denním vlogu. Na zdraví! Tak, já bych to nazvala jako informační lunchmeetovku. Jasně, dám si to pít, jo, a mám někde otvírák tady. Já to točí, hele, ačkoliv je tady tenhle ten rychlo otvírací ten, tak to budu otvírat z druhé strany. A hned vám řeknu, proč. Protože ono všechno je to, a jo, jde to, hele, on je ostrej, dobře. Tak a budem si hned v úvodu povídat o tom, vlastně, proč si nechci od cizích lidí zpracovávat, nechat zpracovávat videa, jo? Hele, tady jsem to otevřela a teď to otevřu ještě tady. Jo, OK. Takhle, ať už je to otevřený. Já mám vždycky problém, že se kolikrát říznu o tenhle ten plech a to bych teď on fakticky nechtěla. Podařilo se. Teda se neříznout. Mám tady mám ještě prkínko. Jo, a tady, jak jsem to otevřela tím otvírákem, tak to jako pístem vytlačím ven. Aby se mi to dobře krájelo, tak to můžu nechat takhle, jako takovou šablonu, hele, a ukrojím z toho krásný kolečko lunchmeetovky. No, nebojte se, já jsem to nezakecala teďko, já vím, o čem mám mluvit. Vím, o čem mám mluvit. Ačkej, aby to bylo narovno, aby se to dobře peklo, tak tady uděláme rovinu. Jaká je studená? Dobrá, dobrá. Teď odkrojíme jeden, odkrojíme druhej. Je ono. Je ono, milá tono. A tohle to už akorát vyšlo na třetí lunchmeetovku. Tak, super. Tak, tohle to dám ad acta. Musím do kalhoce to utřít, protože tady nemám utěrku. Tudíž, přátelé, já jsem teď občas psala do komentářů takové nějaké sdělení lidem, protože se ptali jako, a kdy bude další video, tak to já vždycky říkám jako takovou tu svoji propovídkou, až bude, tak bude, jo, to uznáte. A dostávala se mi e-maily před týdnem jsem dostala e-mail od jednoho mladíka, 15letýho, 15 let mu bylo, nějaký filmový školy taky, nebo něco, tak měl se něčem zaobírá. A ten se mi nabít, nebo respektive on slyšel, že ve videu říkám, že nemám čas na střih videí. Jo? A nabít se mi, že by mě ty videa stříhal. No, nebyl jedinej, protože předevčírem se mě ozval další, a dneska se mě ozval další a já fakticky nemám čas na tohleto jednotlivě odpovídat, proto použiju tady tohleto video na to, abych to dávala odkazem jako odpověď. To je celkem praxe, kterou už znáte z mýho YouTube kanálu Jarka Broky, jako když jste se třeba například ptali, co to je mac, že jo, tak taky vám to nebudu vysvětlovat. Šoupnu vám tam odkaz. A teďkon, proč si teda nechci nechat stříhat videa? Což teda je pravda, jo. I v minulosti jsem se o tom zmiňovala. Víte, všechny moje videa, které natáčím, ať už je to třeba ve studiu, ať je to v nějakém exteriéru, jako třeba tady, teď momentálně kempuju, už se připravuju na léto, nebo ať je to v Pince do Nalefebra, anebo ať je to na druhém konci světa. Tak víte, všichni nesou stejnou charakteristiku a to je takovej můj rukopis, jo. Rukopis videí, který je nezaměnitelný. A je to možná i ten důvod, proč se vám ty moje videa líbí. Protože jsou zpracovávaný mojí osobou. Hele, ten první e-mail, co jsem dostal od toho klučíka 15-letýho, tak ten byl slušný samozřejmě. Ježišmarja, takhle, abych tady nedělala nějaký, počkej, tady tohle to tam ještě šoupnu. A jsem tam sice dala trošku oleje, aby se to hned nepřepejkalo, jo, ale tam tohle. Tak.
To je dobrý. Já mám tanier, chlebaře. Jo, tak ten byl slušný, ten klučina. Jo, já věřím tomu, že všichni to myslíte strašně upřímně a že to myslíte dobře, jako se mnou. Ale, přátelé, jak říkám, ty videa nesou určitý rukopis mojí osoby. Jo? Za další je to koníček, na který si nenechám šáhnout. A za další, teda za třetí už, kdybych jako někoho do těch videí pustila, tak by to ztratilo ten šmrnc. A tím nechci jako schazovat, jako, že byste to jako neuměli. Jo? Že byste neuměli ty videa sestříhat. To v žádném případě. Třeba byste sestříhali i daleko líp. Ale to mi právě psal ten poslední, ten třetí pisatel. A ten mi jako napsal už jako na férovku, že ty moje videa nemají vůbec žádný šmrnc, že to nemá moderní formát, takhle to přesně nazval, že to nemá moderní formát. A že jako, kdyby mě to stříhal on, tak to bude mít jako větší šmrnc a větší sledovanost a já nevím, co kdesi. Když jsem se podívala na jeho YouTube kanál, tak tam nic neměl, byl to anonym. No tak to si člověk pak může myslet jako ledacos, že jo? Jako, třeba mě i lidi zkoušejí, protože mě hodně lidí třeba psalo, že mě vůbec nevěří, že si ty videa stříhám sama. Jo. Takže, s definitivní platností, moje videa, moje natočené snímky si budu stříhat jedině já sama, zpracovávat s postprodukcí, to už je jedno, co s tím potom dělám. A vám se to buď to bude líbit, a nebo se vám to líbit nebude. Nic mezi tím není. A můžete mi psát, že jste mý nejlepší fanoušky nebo přední fanoušci, na to si tady nehrajeme. Existují jenom fanoušci a hejtři. A mezi tím jako nějaký sledovatele, který se k tomu nechtějí vyjadřovat. Jo? Tak. Ale vůbec mě neobněčíte tím, když mě budete psát, já jsem tvůj přední fanouček a já bych ti chtěl zpracovávat videa. Takže jsem vám to vysvětlila. Rukopis. Já chci totiž, aby tam byl ten ráz z těch videí, aby to bylo znát, že to zpracovává člověk, který už je trošku v letech. Jo? Vemte si to, ať... Já nechci, aby to bylo, aby to mělo nějaký moderní design. Aby to bylo přepálený jako nějakýma efektama. A za další, já když natáčím ty videa, tak já už jako předem vím, asi tak trošku, jako, jak to jako budu stříhat. Jo? Jak to budu zpracovávat, jak to z toho vyleze. A mám z toho i daleko větší radost, když si dělám sama. Jestli vám můžu poradit, vy, kteří máte, jako, nebo chtěli byste něco takového dělat, tak natáčejte si své videa, vymyslete si takovýhle nápady, opečte si lanšmítovku. A nebo, když nemáte nějaký nápad, tak tahajte třeba psa za, nebo kočku za ocas. Nebo závoďte se šnekem. Já nevím, je takových nápadů, který si můžete prostě vymyslet, abyste pobavili své publikum, jo? Ale neživte se na lidech, jakože vám to nějak pomůže v nějaké tvorbě, když budete nějakým větším youtuberům zpracovávat videa. K ničemu to nevede. Věřte mi, já to po vás vůbec nechci. Jo? Takže takhle. Takže tím jsme si teď řekli, jak je to s postprodukcí mých videí. A tím bych tuto diskuzi uzavřela. Tak. Každej ať si najde nějaký svůj postoj k tomu a nějakého toho svého fištrona, jak já říkám. Jo? Protože fištron při tvorbě videí, ten je důležitý. Nějak připejká, člověče. Musím to podlejt tím olejem. No to není jednoduchý si takhle vlastně něco vymyslet. No. Ale to mě taky fascinuje, že vlastně všichni by chtěli být filmaři, teď jsou samý tyhle ty filmové akademie, tyhle ty filmové školy a hlásejí se tam prostě lidi, jo, jakože by chtěli být jako filmaři a že by chtěli být díky tomu slavní a tohleto, ale víc než polovina z nich by si měla položit otázku, jestli na to vůbec mají, jestli mají tyhle ten nápad. A k tomuhle tomu je právě dobrý YouTube, abyste si vyzkoušeli, jak ty nápady si realizujete a jak vlastně na vás bude taky působit publikum, jo, protože hele, už jsem to taky v minulosti říkala, ono jako není dobrý, když vás všichni mají rádi. Musí tam být taky ty negativní názory, jo, protože když vás všichni mají rádi, tak je v tom zvětší procento faleš. No,
To je jako vyzkoušená věc. To věřte jako starý babě, 57 letý, za pár dní mě bude 57, že jo, tak mě můžete věřit tomu. No. A nebojte se taky, že vám lidi budou nadávat, protože ta zpětná vazba je velice dobrá. Já jsem se s tím naučila pracovat, protože já na těchto těch plkařích akorát vydělám. Jo? Tak to je ono. Mě to připomíná vojnu, ale tady je lunchmeetovka, tak jsme si to opejkali, tyjo. Bylo něco. Je. A já to potom ještě ty opečánky vyškrábu. I budou, hele. Jo. Taková opečená lunchmeetovka, to je něco. Tady už bych si mohla kuštík ochutnat, ne? Že jo, můžu, proč bych jako nemohla, že jo, je to moje. No. Počkej. No ta bude výborná. Ta bude výborná. Boží. Já mám tady, já jedu teďko na port, jo. Protože kameru mám od sebe docela daleko. A aby nebyly slyšet ty auta různý, abyste slyšeli hlavně mě, tak jedu přes port. Tak. Proto mě taky slyšíte daleko líp, než kdybych měla mikrofon na kameře připnutý. Ale, ono, machrovenka to. Umím jenom nějaké mroky. Jo, a dneska ta 19. No tak to byla teda něco. Hle, jako já vám řeknu, že za poslední dny vůbec nejde nic vytvořit při směně. Včera jsem měla linku, kde jsem vůbec neměla kameru, že jo, sebou, protože by to bylo zbytečný. Protože co kolo, tak to zpoždění. Předevčírem jsem taky neměla kameru sebou, protože by to bylo taky zbytečný. Já už mám vytopované linky, kde se prostě nic vytvořit nedá. A dneska na té 19, když jsem jezdila co kolo, tak bude 10 minut zpožděná, díky nehodám, které byly. Víte, co bylo dneska nehod v Praze? Jezděte, prosím vás, opatrně. Jo. Je to fakticky o nervy. No. No a těch klepačů, co bylo na zastávkách, to byste se divili. Ale jako nejenom jako nehody, jo, ale i provozní situace, jako lidi prostě, jak jezdí splašený prostě po Praze autama. Hele, počkej, to na stranu, a místo toho dám tady horčicej. Horčice musí být, jo. Linka 19 na náměstí Bratří Synku zatáčí doprava na Zámeckou, to je smyčka na Zámecký. Tam vlastně má zastávku náměstí Bratří Synku z centra. Jo? A stálo mi tam auto. A to auto mohlo normálně, stálo mi na kolejích a stálo mi pěknou dobu. Mohlo klidně odbočit, nebo jako odjet. Byl tam prostor, jo. Tak jsem na něj cinkla, jo. A on v tom byl nějaký mladý manták, jo. Víte, co udělal? No tak hele, to měl štěstí, že jsem jako ve službě, protože jinak jako snad bych jej vystoupila a normálně bych ho rovnou propleskla, což si ovšem ve službě jako nemůžu dovolit. No, on ještě, aby na sebe upozornil, tak frajírek prostě takhle vytáhl ruku z auta, zabouchal na houpnu, na kapotu, na střechu, jo, a ukázal mi tohle. No, tak jsem zůstala viset na zvonku, jo. A nakonec tam na něj začali troubit nějaký auta, které tam prostě byly před ním, protože už tam, že já jsem zvonila pořád. Tak mu jako taky ukazovali, ať uhne, a on celý naštvaný potom jako musel uhnout, jo, protože jako já jsem neustoupila. Hele, to jsou takovýhle věci a ono to je minuta k minutě a přijedete o 10 minut zpožděně na konečnou a nestačíte se tam ani vychcat. No, tak co jako chcete jinýho. Tak přátelé, lunchmeetovku máme hotovou. Hledajte se, jak je opečená. Ta je. A tady ty opečánky. Ty si potom, já to dám takhle zatím na to už jsem vypla teďkon, a ty si potom z toho strhnu. Hele. A hočitej. Bude se večeřet, hele. Já už jsem tak ráda, že takhle venku hezky. Ježišmarja.
Víte, co to je? Jako jít na zahradu, jo, nebo někam, kdy vlastně můžete jít do přírody a udělat si takovouhle nějakou dobrou krmi. Já jsem si to teda dělal na drce, protože mi chtěla šetřit líh, jo, na jiný vaření, když budu někde fakticky jako mimo prout. Tak jsem si natáhla kabel. To je výborný. No. Chci ochutnat? Na, pochutnej. Hele, napište mi sválně, jestli máte rádi opečený lunch meat. A on lunch meat se dá dělat na víc způsobů. Můžete si ho třeba obalit jako řízek. No fakt, že jo? He. A nebo? A to jsme dostávali kolikrát k snídaní na vojně v Kroměříži. A to byl takový ten vojenský lunch meat z těch velkých konzerv. Obrovský konzerv, to byly velký kola. Jo. A vojáci, jako v kasárnách, v kuchyni vojenský, tak se to dělalo, co se neopejkalo, ale dělalo se to na páře. Hele, a na té páře to bylo taky výborný. Normálně lunch meat na páře, ohřátý. Ale my, když jsme třeba jeli potom jako do stráže a vyfasovali jsme lunch meat, tak my jsme si ho vždycky na panvice opejkali, že jo. Trošku sádla se vždycky někde vyšetřilo. A bylo to boží. No. Tak vidíte, takže jsme to dneska všechno probrali, co jsme chtěli. S těma videama, s tím stříháním, to se na mě fakticky nezlobte, ale zůstane to vždycky jenom v mojí režii. Jo? Přátelé, jdu se v klidu najíst. Tak jo, užívejte krásnou středu. Čau, Jarka Broky.